Tak jmenuji se Tomáš Jelínek a pracuji na prodejně Superzoo Mladý Boleslavy, kam jsem před 4 lety nastoupil jako prodavač. Následně jsem se vypracoval na vedoucího směny a dnes tam pracuji jako manažer pobočky. Tak první asociace, která mě napadne, tak je moje vlastní žena. Když jsem nastupoval na pobočku, tak mě přijímala jako tehdejší vedoucí. Strávili jsme spolu několik směn, následně jsme se začali vídat i ve volném čase a před 2 lety jsme to stvrdili slibem. Nejraději na své práci mám v podstatě to, když vidím, že moje práce má smysl. Nejčastěji je to právě tím, když třeba přijde zákazník a potřebuje s něčím poradit, tak já mu poradím, případně mu pomůžu s výběrem zboží a třeba po několika dnech se vrátí a teď mi povídá, že byl spokojený, že mu to třeba pomohlo vyřešit problém, nebo že ten výrobek mu opravdu funguje a je to to, co si přál. Tak v práci mě úplně nejvíce motivuje, když vidím, že ta naše práce má smysl, když to naše poradenství a snaha pomoci zákazníkům s jejich přáními má nějaký výsledek, vrací se k nám rádi s ochotou a zase přijdou si pro další radu. Tak za úspěch, na kterém jsem se podílel teda nejenom já, ale všichni kolegové na prodejnách a na centrále, bych považoval asi to, že se nám podařilo uvést na trh nové krmivo pro psy Prospera a další jiné privátní značky. Tak po práci každý z nás vzhledem k tomu, že má nějaké zvíře, tak tolik času až nebývá, ale firma jednou za půl roku organizuje setkání, kde se vidíme vlastně i s kolegy z jiných prodejen a z centrály a máme možnost si popovídat, pobavit se a zúčastnit se třeba i nějakých společných aktivit. Tak když se řekne, že nějaká firma je superbrand, tak to pro mě znamená, že to je firma, která je špičková ve svém oboru, která nabízí nadstandardní přístup ke svým zákazníkům a poskytuje jim maximální komfort.